Nejčastější otázky a odpovědi o fotovoltaických elektrárnách. Vítejte na podcastu firmy Karma Power s Tomášem a Filipem Technikem. Ahoj, já vás zdravím. Ahoj Filo. Ahoj. Tak nebudeme tohle protahovat, já ti dám hnedka první otázku, která nás všechny zajímá. Hoří fotovoltaické elektrárny? Bohužel je to nejčastější otázka, s kterou se v praxi setkávám. A co konkrétně vlastně de facto na té fotovoltaice hoří? No, může tam bohužel hořet spousta věcí, ale nejčastěji jsou to panely, rozvaděče a kabeláž mezi panelama a střídačem. A můžu tomu já jako like prostě třeba i předcházet, když to mám na té střeše? Určitě ano. Buď pravidelným servisem, a minimálně vizuální kontrolou a popřípadě nějakým zabezpečením a hlavně nejpodstatnější je důraz na instalaci. Jo, už jenom při samotné instalaci se dá předejít spousta tady těmhle věcem. Teď mě akorát napadá v rámci té instalace, je lepší, když jsem doma a vidím, jak se to instaluje, nebo tak můžu to nějak ovlivnit? Tak samozřejmě, když je pár domů doma a dohlíží nějakým způsobem na tu instalaci, tak ano, určitě to má na to veliký důraz. Takže bych firmě nevěřil, která mě to jako bude dělat, ale dá se to třeba nějak potom ještě zkontrolovat, že to bylo udělané správně? Je na tom spousta takových metod a nejčastěji je, že si zákazníci, klienti nechají udělat ještě jak kdyby externí revizní zprávu nějakým odborným revizním technikem nebo nějakou odbornou firmou specializující se přímo tady na tyhle problematiky. No a teď by mě zajímalo, ubývá třeba těch fotovoltaik, co třeba hoří statisticky? Já si teda za sebe myslím, že nejčastěji hoří elektrárny, které jsou dělané doma, po domácku, nějakým samoukem nebo něčím takovým, protože tyhle lidi volí komponenty, které nespadají vlastně pod ERU, pod vlastně energetický regulační úřad a můžou je koupit přímo z Číny, na AliExpressech, Allegrech, jo, nebo na Bazoši nebo z druhé ruky. A tohle je podle mě kámen úrazu, že ten daný člověk neví úplně ty technologické postupy, jak by se to mělo dělat, jak by se to mělo instalovat a použije nekvalitní technologie nebo materiál. Vím, že jsi technik, ale dá se to nějakým způsobem zahrnout, nebo pojišťuje se to nějak? Určitě ano. Každá vlastně fotovoltaika zvedne vlastně hodnotu toho daného objektu, na který se jak kdyby instaluje. A ano, určitě je lepší to pojistit. Nikdo vám to nemůže nařídit, ale naopak, když se náhodou něco stane a pojišťovna to potom může nějakým způsobem zpětně řešit, tak na tohle může být kladený důraz, že to třeba nebylo pojištěné. Takže určitě za mě je minimálně zvednout pojistku celkové hodnoty toho domu. Skvělý. Díky. Jdeme na druhou otázku. Vyplatí se fotovoltaika právě i ještě dnes? Já si myslím, že ano. Za mě určitě ano, protože je tady spoustu proměnných, vlastně jak tu fotovoltaickou elektrárnu jako takovou můžeme využívat. Jo, takže za mě ano. No, protože když vezmu boom, jestli se můžeme mluvit o nějakým boomu v roce 2021-2022, kdy nám tady energie prostě si dělali, co chtěli, tak dneska je přece ta doba trošku popošla, že jo, dál. A teď jde o to, že možná se může zdát, že je úbytek a poptávky o tu fotovoltaickou elektrárnu. Ale na druhou stranu já si myslím, že zákazníci jsou o něco zkušenější, nebo potenciální zákazníci, a přesto třeba z mýho laického hlediska to pořád dává smysl do budoucna. Za mě to určitě dává smysl. Za prvý energetická soběstačnost, za druhý to ukládání té energie může vlastně otevřít spoustu nových dveří, jo, než to vlastně bylo doposud. A hlavně za mě je otázka času, kdy novostavba neskolabuje bez fotovoltaické elektrárny. Takže podle mě je to furt aktuální a ještě dlouho bude. Je pravda, protože už jsem slyšel někde u nějaké novostavby, že mě lidi říkali, že už mají nachystaný vlastně de facto i věci, připojky na to a tak dále. Tak. A třeba když si tu elektrickou energii, teda tu elektrárnu dělám, tak co se děje třeba s takovýma přebytkama, kde z té fotovoltaiky, když mám třeba, já nevím, víc nabité té energie z těch solárních? Tak pokud je ta kapacita elektrárny naddimenzovaná vůči spotřeby toho domu, tak je samozřejmě spousta možností, jak ten přebytek využívat. Standard je, pokud jsou teda v části republiky nebo v části obce, měst, kde ještě je možnost a povolení a ta distribuční soustava je ještě jak kdyby v pořádku naddimenzovaná k tomu ty přebytky prodávat, tak jeden způsob je prodávat, druhý způsob je samozřejmě ukládání do baterií, což je podle mě nejefektivnější. Pak je tady hodně žádaná
žádané ukládání energie do vody, do energie jako takové. No celkově je teď momentálně nejlepší, nejrozumnější tu energii spotřebovávat. Automobily, jo, pouštět do wallboxu, nabíjet si s tím doma auta. Asi takhle bych to zažil. Je pravda, že se mě hodně lidi ptali, když jsem si měl nějakou zkušenost, třeba bazény, výřivky a tak dále, nebo do boileru, prostě to hodně lidi chtěli. Určitě. Takže to je ono, to je ta spotřeba. Já jsem přesně vlastně ten typ tady tohohle, že jsem měl vlastně třeba plynové zařízení na teplou vodu v domácnosti, pořídil jsem si fotovoltaickou elektrárnu a plyn jsem absolutně odstavil. Pořídil jsem si klimatizace, pořídil jsem si vlastně boiler, kde ukládám teplou vodu a snažím se těma klimatizacema i chladit, i topit, co neefektivněji to jde. Takže nějaký centrální topení zapínám, až je to fakt krajně nezbytné. Protože ty energie mám vlastně nad rámec a momentálně to prodávat není tak efektivní, jak ukládat. Takže jsem vlastně proto ukládat a spotřebovat tu energii vlastně v domácnosti. A ty máš jak dlouho tu elektrárnu už? 2 roky. 2 roky? 2 roky. A jakým způsobem ty sám vlastně de facto si ji ošetřuješ třeba? Určitě je to potřeba za mě, protože ten panel jako takovej tak je vlastně sloučeněná silikon křemíku, takže on na sobě neudrží úplně nečistoty, tak aby tam byla vrstva něčeho. Ale může se stát, že je to pokrytý prachem, když jsou žně, když je saharský písek. Jo, je tady spousta aspektů, jak ten panel se může vlastně znečistit. Není to podmínkou, ale za mě je určitě jednou ročně minimálně ten servis na ty fotovoltaice udělat. Jako odborný servis? Odborný servis samozřejmě. To znamená, že si někoho objednám na jako odborného a přijedu mě prostě... No a samozřejmě. Já jsem si říkal, že si tam třeba vylezu na tu střechu, vezmu smetáček a ten prach prostě z toho smetu, nebo něco takového. Samozřejmě to lidi dělají, není to nic proti ničemu, ba naopak je to dobrý, je to i částečně jako efektivní, že se ti lidi o to zajímají a nějakým způsobem se o to starají sami, ale samozřejmě to zamez smetáčkem je jenom minimum toho, z čeho by se měl skládat ten servis jako takový. Jasně, rozumím. A pojďme dál. Jaký vliv má fotovoltaická vlastně elektrárna na hodnotu nemovitosti? No samozřejmě hodnota nemovitostí stoupá s pořizovací hodnotou té elektrárny. Takže určitě, když řekneme, že mám barák za XX a přidám k tomu 400 000 elektrárnu, tak automaticky hodnota toho domu stoupá o tu pořizovací cenu. Existuje ještě nějaká jiná výhoda u té fotovoltaické elektrárny, kromě a té solární energie, kromě toho, že jsou, jako nevím, jestli jsou samostatné, když to řeknu. Jde mě o tu věc teďka, že třeba dejme tomu, když vidím ten sluneční svět, který se prodlužuje každým rokem. Protože když se podíváme obecně na počasí, tak jdeme od rekordu k rekordu a začínáme být jakoby čím dál tím víc, nechci říct, že na úrovni jakoby těch jižních států, ale ta teplota se tady u nás jako mění. Že jo? To znamená, že funguje to i tak, že obecně si myslíme, že když svítí slunko, že to vyrábí víc energie. Ale ono, i když nesvítí tolik to slunko, tak to taky něco vyrábí. Že jo? I když je samozřejmě, ano. A ta otázka moje vlastně je fakt taková a navazuju na to, že v momentě, kdy mě vypadne třeba proud, ano. Mám baterky, tak do nějaké prostě jakoby úrovně nebo nějaký den vydržím na základě té spotřeby. Ano, tak? Ano, je to tak. Samozřejmě je tady více typů zapojení té fotovoltaické energie do elektrosítě domácnosti. Máme tu vlastně 3 typy backupů. Buď je full backup, integrovaný backup nebo technologický backup. Když je to full backup, tak je vlastně ta fotovoltaická energie dodávána při výpadku do celého domu, včetně úplně všeho. Pak je tu technologický backup a to je vlastně vytřídění jenom pár vyselektovaných obvodů domácnosti, kdy při výpadku jde zrovna ta fotovoltaická energie tam. A pak je vlastně technologický backup, který je vlastně soustava zásuvek, třeba podrozvaděči fotovoltaický, které jsou napájeny z toho fotovoltaickou energií a člověk si to potom může například prodlužkama rozvést podobně na dané zařízení nebo na potřebné zařízení. Skvělý. Mně vlastně de facto napadá k tomuhle i další jako podotázky, ale to bychom se dostávali do nějakého odbornějšího levelu. Ano. A když bude zájem, tak to můžeme probrat jakoby v té druhé části. Nicméně mě by zajímalo rozdíl mezi solárními panely. Tak na českém trhu jsou nejpoužívanější 2 typy solárních panelů, a to je fotovoltaický panel a termický panel. Je mezi nimi obrovský rozdíl a společně mají pouze to, že fungují na sluneční svět. Fototermický panel je, řekněme, trubkovitý panel,
kde proudí vlastně pomocí oběhového čerpadla voda obohacená nemrznoucí směsí a ta se vlastně ohřívá pomocí sluníčka, jo, těch fotovoltaických vlastně paprsků. A to se vlastně někde ukládá, to je někde směšovací uzel, kde se ukládá vlastně, řekněme, do bečky teplá voda. A pak to máme fotovoltaický panel, který vlastně funguje na bázi polovodičů, který vyrábí elektrický proud, který napájí střídač a střídač už potom dál funguje na vlastním principu. Výborně. Dokážeš říct, kolik energie může ta fotovoltaická elektrárna vyrobit v různých částech třeba republiky? Nebo myslím si, že dokážu, že to nebude žádný problém. Samozřejmě nejefektivnější výroba je na jihu, takže Jižní Morava, Jižní Čechy, tam zhruba 1,1 MW na kW výroby, pak jsou tu samozřejmě nějaký střední Čechy, tam je to zhruba megawata výroby na kW panelu na střeše, pak jsou tu severní části republiky a tam je výroba zhruba žádná celá 8 MW na kW panelu na střeše. Ale já bych chtěl potěšit lidi ze severní části. A to v tom slova smyslu, že stejně je důležitý, jak seš s tou střechou natočený prostě třeba západ, východ. Samozřejmě už nejsme před 15 lety, kde musel být 35 stupňový náklon panelů v dnešní době a v dnešních vymoženostech a technologiích různých výrobců a těch panelů jako takových, tak už samozřejmě jsme odpustili od toho dávat to do 35 stupňových náklonů. Teď vlastně ty panely mají takové technologie, že každý foton, jak odražený, tak dopadlý přímo na tu plochu toho panelu, je pohlcený a nějakým způsobem zprocesovaný do výroby. Jo, nemusí to být úplně natočený na slunko, už tady máme východy, západy, jihy. Je to celkem teďka využitelný a je to tak jak kdyby multifunkční. Tady ta možnost. Já bych řekl, že to je i daleko dostupnější cenově, protože náklady na tu instalaci té fotovoltaické elektrárny jsou daleko, nebo nevím jak daleko, nebudu mluvit jsou daleko příznivější. Ale jsou příznivější, to znamená, že minimální porovnání, který já mám třeba osobně rok 2022 a teď, tak je to rozdíl prostě 100 000, že? Určitě. Minimálně já si myslím, že náklady pořizovací oproti té době, o které mluvíš, v roce 2022 byly někde mezi 500-600 tisíci za 10 kWp elektrárnu. V dnešní době je to něco mezi 380 až 450 tisíci. To je značná úspora. To se tady kolikrát bavíme, že to nejsou nemalé peníze. A můžeme se bavit o tom, že když to na tu střechu dám, tak jaká může být životnost těch solárních panelů? Životnost solárních panelů většinou samozřejmě záleží na výrobci, ale většinou je to mezi něco 20-25 lety, než vlastně začne lineárně klesat výkon 80% a níže. Takže řekněme v průměru 25-20 let. A ty vnímáš u sebe třeba, když máš 2 roky fotovoltaiku, a že nějaký pokles toho výkonu? Absolutně žádný. Absolutně žádný. A jenom v jaké velikosti si nechal udělat třeba? Mám necelých 5 kW. 5 kW. Protože bohužel nemám na to rozměry střechy. Ale ne, tak tohle je taky zajímavý, protože lidi třeba dejme tomu na nějaký malý baráček, kde se vleze jeden panel, by chtěli 10 kW elektrárny. V dnešní době už je spoustu možností, jak to vlastně zařídit. Jo, ale samozřejmě nejpraktičtější je to dát samozřejmě tam na střechu domu. Takže kdybych měl třeba, dejme tomu, 3 MW spotřeby, tak je pro mě zajímavý se zajímat o 10 kW elektrárnu. A podle toho, jak s tou energií potom chcete nakládat. Jo, samozřejmě, když má člověk spotřebu 3 MW ročně, tak je lepší to třeba o tu megawatu naddimenzovat v průměru, takže dám třeba 4 kW elektrárnu na střechu. Ale tady je zase spoustu technologických aspektů, jak se tady tohle potom musí dotáhnout do konce. Jo, co se týče energetických napájení těch panelů. A když se proto rozhodnu, tak jsou tady nějaké možnosti financování a dotací. Ano, furt je to za mě to velice efektivní a velice příznivé, protože SFŽP a Ministerstvo životního prostředí to furt vesměs dotuje velice, velice dobře za mě. Takže je nějakým způsobem pořád zajímavý se o to. Ano, a myslím si, že oproti našim sousedům a ostatních zemích, tak jsme na tom velice dobře. A tak já bych řekl, že nemusíme se dívat daleko, ale mám kamaráda, který dělá fotovoltaické elektrárny vlastně na pole. A co mě říká, tak my tady jedeme a díváme se, že to je možná 1-2 baráky ve vesnici nebo v obci. Je to tak. A on říká, že 1-2 baráky v obci nemají teprve tu fotovoltaickou elektrárnu. Takže si říkám, že to je otázka času, kdy to potká i nás. Takže my možná i svým způsobem budeme sami dobrovolně
si to muset udělat. A jak se fotovoltaická elektrárna vyrovnává s proměnlivostí toho slunečního záření během dne? Tak samozřejmě má to nějaký dopad, ale každopádně ty panely a dnešní technologie tak fungují i na difuzní světlo. To znamená, že může být nízká oblačnost, vysoká oblačnost, absolutně čistý azur a vyrábí to samozřejmě různě. Jo, ale řekněme, že v létě ten panel, jelikož je zahřátý, tak vyrábí ironicky méně, než má danou kapacitu. Protože čím větší teplota toho panelu, tím větší odpor, tím menší napětí. Ironicky v zimě, když ten panel má, řekněme, nulu a je nezasněžený, je čistý a je třeba to zimní sluníčko co nejvíc vysoko kolem toho poledne a je na to přímý dopad, tak vyrábí až o 20% víc, než má svou vlastní kapacitu. Protože není žádná teplota, takže je nízký proud, takže vysoké napětí. Akorát bohužel je to vykompenzovanou v létě délkou slunečního dne, která je někde třeba 14-15 hodin, ale bohužel v zimě je to třeba 5 hodin. Ale můžeme eventuálně v rámci toho ochlazení, který je prostě tím počasím způsobeným, tak vlastně de facto vyrobit i za kratší dobu větší výkon. Dá se říct, že ano. Protože i v lednu se ukáže, prostě, že je třeba 18. Ano, přesně. Je to tak. A myslím si, že bude ještě hůř, že to podnebí se mění, takže mi na tom budou za chvíličku jak jižní státy. A teď mě zajímá, jestli fotovoltaická elektrárna právě v oblastech s nižším slunečním svítem může být vlastně stejně účinná. Ale tak to je to, co jsme říkali, protože když bude pod mrakem, tak ono se to nezdá, ale ono to stále vyrábí. Ono to stále vyrábí přesně tak, protože vlastně ten mrak jako takový tak nedokáže zadržet úplně 100% těch fotonů. Takže i když je nízká, vysoká oblačnost, tak ano, panel stále vyrábí. Můžeme říct, že třeba v 60%, ale dá se to. A při takových instalacích, tak se samozřejmě nějakým způsobem s tím počítá a třeba se o lehce, pokud vlastně nám dovolí střecha, rozměry střechy, to trošičku naddimenzovalo, aby jsme pokryli tu spotřebu té domácnosti. Jak se proměnil zákazník třeba za 2-3 roky k dnešku, když se zajímá o fotovoltaickou elektrárnu? Chápu, že třeba dřív to lidi viděli, měli strach a paniku. A dneska ten strach a ta panika třeba nemusí být, protože nemáme vysokou cenu energií a nemáme tady další jiný prostě jakoby nejmenovaný impulzy, které by nás k tomu mohly tlačit, ale zajímalo by mě, když dneska prostě se ten zákazník zajímá, tak je to jiný zákazník v úzovkách, než v roce 2022, než že to každý chtěl rychle proto, aby to měl? Podle mě je aktuální zákazník je chytřejší, rozumnější a už má lecos vysledované z těch předchozích let, které byly za námi. Takže ano, dnešní dobou, když je zákazník kontaktovaný, tak je to většinou zákazník, který už ví, co chce. A není to takový ten nepolíbený člověk, když to bylo v tom velkým boomu, že hlavní bylo to držet ten trend a mít tu fotovoltaiku, protože řekněme si, před těma 2 rokama byla kilowata za 7 korun. Teď je kilowata o poznání níž a jde to furt níž. Za mě to teda zase k zimě vystřelilo nahoru, ale ano, podle mě je zkušenější člověk dneska, než byl před 2 lety. No a zajímal by mě vlastně potenciál a rozvoje fotovoltaické elektrárny v České republice. To znamená, jak ty to vidíš ve svých očích, jakoby ten posun, dejme tomu dál. Já si myslím, že před 2 rokem byl to obrovský boom, pak díky negativním vlivům některých subjektů, tak to trošičku popadlo, ale já si myslím, že je furt o to enormní zájem a nemyslím si, že to jen tak popadne. Jo, už jenom to být soběstačnej, v okolí furt tlačí elektroauty. Jo? Čím dál víc, za chvíli to bude úplně na jiný úrovni, než je to teďka. Takže ano, podle mě je to furt hudba budoucnosti. Super, díky Filo. Dostáváme se vlastně do druhé části, kterou bychom nazvali, že to je odborná část. A to jsou otázky na střídače a baterky. Ano. Takže možná správná parketa pro některé lidi, který to jako hodně zajímá, protože bych řekl, že tohle je vlastně asi to nejdražší, nejcennější, nebo jak to mám nazvat, jakoby no, na pořizovací ceny nejhodnotnější. Když si to pořídím, tak mě to stojí nejvíc peněz. Střídače a baterie. Je to ironie, ale panely jsou ta nejmenší položka. A proč mi to stojí nejvíc? Protože je to sofistikované zařízení a v těch střídačích jako takových, tak se děje vlastně přeměna DC na AC, což je vlastně složitý proces.
jak baterky jako takové, tak jsou vyrobeny z nadstandardních materiálů. Proto jsou vlastně na tom to nejdražší. Střídač je vlastně něco mezi tím, protože ten je taky kvalitní, protože bez kvalitního střídače dopadnete jak někteří lidi, kterým bohužel doma hoří elektrárna. A pak jsou vlastně panely, na panelech se dá taky ušetřit, ale za mě bych to úplně nedělal, protože víme proč. Samozřejmě je to nejmenší částka ve skládání té elektrárny. Super. Tak se budeme podívat na ten střídač. Protože jako vlastně on hraje roli v tom systému té fotovoltaické elektrárny. Střídač jako takový tak mění stejnosměrný proud na střídavý a ten potom dál pouští do domácí sítě. Skvělý. Zeptal bych se já jako like, ovládám já nějak ten střídač a manipuluji s ním, aby mě to víc vyrábělo, anebo třeba méně vyrábělo? Nebo to je automaticky nastavené? Ne. Výrobu panelu dává vlastně počet panelů a vlivy počasí. Střídač můžete nastavit uživatelsky. Jo, nic víc vlastně v tom dělat nemůžete. Tak mám druhou otázku odborné části. Jaké jsou hlavní typy střídačů používaných ve fotovoltaických systémech? Vlastně, máme 2 typy, hybridní a síťový. Nejčastější, který je používaný do rezidenčních staveb, tak je hybridní. A ten vlastně hybridní znamená, že dokáže pracovat s bateriemi. Ukládá energii do baterií. A síťový, ten vlastně funguje na principu toho, že uspokojuje spotřebu domácnosti a pak většinou energii tak dává na prodej. Mě napadá otázka, když mám třeba plný ty baterky, mám nějaký zimní období, tak ale pořád vyrábíme, že jo? Samozřejmě je tam nějaká spotřeba, víc svítíme, no tak položím to jednoduše, co když ty baterky jsou jakoby plný, tak kam ta energie je vyrobená stále a ta přebytková jde? Když nemáme odběr na těch panelech, tak střídač dokáže omezit výrobu jenom na veličinu požadovanou k tomu, aby nějakým způsobem fungoval on a fungovala domácnost. Pokud jsou baterie plné a my máme zakázané přetoky, tak jak kdybych to řekl laicky, tak střídač vypne výrobu. Jo, takhle, a to je takhle nastavený, to je automatické. To je skvělý. Tak tím pádem se nemusím stresovat a můžu klidně spát. Takže zeptal bych se, jak se určuje právě ta správná velikost a výkon toho střídače pro konkrétní fotovoltaiku. Tak nejčastěji se to odvíjí od toho, jakou danou spotřebu má ta domácnost. Ale samozřejmě v tom hraje spoustu proměnných a to, jak ten člověk, který si tu fotovoltaiku chce pořídit, chce nakládat s tou vyrobenou energií. Jo, standard je do 10 kW, ale my můžeme instalovat až do 50 kW bez licence. Samozřejmě pokud je to domácnost, která má spotřebu 6 MW ročně a má třeba tepelné čerpadlo a topí do podlahy, topí si do užitkové vody, tak tam je to dobré nadimenzovat třeba o 1 kW víc, ale teda 1 MW na střeše víc, než oni mají tu roční spotřebu. Pokud spotřebují za rok 6 MW, takže to znamená 6 kW elektrárna, tak je lepší to třeba nadimenzovat na 7 kW, ať máme lehčí nadimenzování. Jasně. Pokud to chce samozřejmě někdo potom prodávat a dělat s tím nějaký biznis, nebo si potom koupit elektroauto, rozšířit baterové úložiště, tak už je to potom na domluvě s tím klientem třeba až na 10 MW. A tak já si myslím, že není špatný jakoby se dívat i za ten rok, když vidíme ten vývoj těch trendů a jako dávat si tam ten prostor, protože třeba to elektroauto teďka ne, ale za rok, za 2, za 3 ho klidně můžu mít, že jo? Takže přesně tak. Já si nemyslím, že to je vůbec jako špatná myšlenka s tím takhle počítat do budoucna. Přesně tak. A teďka ještě mě nahrál na jednu odpověď, že je dobrý, když si osadím střechu panelama a v budoucnosti si to chci rozšiřovat, tak je vždycky dobrý, když je to třeba po 5+ letech, tak dát úplně nezávislý string, než doplňovat stávající panely dalšími do jednoho stringu. Protože ty panely už jsou použitý, můžou být už zlehka jiný, než ty nový, a hlavně ta technologie jde tak brutálně dopředu a rychle. Ty panely už můžou mít úplně jinou kapacitu, než ty stávající, a už by to mohlo dělat menší problém. Jo? Takže vždycky je lepší, když se rozšiřuje fotovoltaika, když řekneme, máme velikou střechu, dáme jenom na půlku a za pár let na druhou, tak je vždycky to buď přichystat rovnou, anebo to rozdělit na 2 stringy. Nemíchat nový se starýma panelama. No, to mě teďka vlastně napadla otázka, která se sice netýká střídačů ani baterie, ale mám vlastně de facto střechu, kterou chci nějakým způsobem pokrýt a mám teďka materiál vlastně stejné ceny, ale stejné značky, tak řeknu, a stejné výroby, tak je lepší prostě to tam, já nevím, dát tam 10 kW, než abych to dal 6 kW od jedné firmy, od jednoho výrobce a za 2, za 3 roky si potom dával jakoby fotovoltaiku ještě se 4-6 panelama od jiné firmy a doplňoval to? Jako za mě je to lepší udělat samozřejmě při jednom.
Je to praktičtější a podle mě i jako efektivnější. Ale samozřejmě pokud tohle chci udělat a řeknu si, že bude 6.6, uvidím až za rok, protože většinou se dělají závěry až po 12 měsících používání té elektrárny, to tam dodat. Hlavně já musím dodávat, pokud to bude rozšíření jednoho stringu, tak musím hlavně myslet na to, že každý MPPT tracker v každém střídači má určitě napětí od do. Jo, ten rozsah musí vydat, nesmí být vůbec překročen. Nesmí. Jo, potom by to mohlo dělat paseku. A hlavně pokud budu rozšiřovat stávající string, tak ty panely musí mít stejnou kapacitu jako ty ostatní. Rozumím. Jaký vliv má kvalita střídače na celkovou účinnost a spolehlivost fotovoltaické elektrárny? Určitě velikou. Když koupím dražší střídač s nějakou určitou kapacitou, tak každý střídač má tabulkově určenou efektivitu. Je to někdy 99%, někdy je to 97%, 96%. Takže určitě za mě není důvod na tom nešetřit. Máme pasivní, máme aktivní střídače. Pasivní znamená, že má žebrování, který se chladí kombinuje efektem a čistým vzduchem, a pak tu jsou střídače, který mají zabudovaný chladící systém. Takže je možnost výběru a každý jsme nějak jinak náročný a každý vlastně de facto každý máme jakoby nějakou tu svou prostě potřebu a aktuální situaci, což je super, protože jakoby i v tom je potřeba mít konkurenci. Pak tady mám otázku, ten vliv a ta kvalita toho střídače na celkovou účinnost, tak by mě zajímalo, jakým způsobem vlastně de facto funguje na této úrovni hybridní střídač. Hybridní střídač funguje vlastně úplně skvěle za mě. Je to nejčastější řešení do těch rezidenčních staveb. A on vlastně funguje na tom principu, že on prvně uspokojí spotřebu domácnosti, když je ta spotřeba není tak velká, jak vlastně kapacita výroby na střeše, takže on automaticky přitom dobíjí baterii, až je uspokojena spotřeba domácnosti a nabitá baterie a jsou povolené přetoky, tak teprve potom začíná efekt pouštění přetoku ven. A jde zase spoplatnění. Jasně. Takže se jednoznačně prostě vyplatí zajímat se o hybridní střídače. Hybridní střídač do domácnosti je podle mě ta nejlepší možnost, která existuje. A jenom takhle laicky si dokážu představit, že hybridních střídačů je daleko více jak těch jiných. Ano. Jaký jsou nejčastější problémy spojené se střídačem a jakým lze předcházet? Tak zase samozřejmě je tam ten servis. Jo, samozřejmě může se povolit spoje, může se povolit šroubek, může to vypadnout. Ten střídač jako takovej, tak čím větší elektrárna na střeše, tak on jak vlastně zpracovává tu energii a přeměňuje vlastně DC na AC, tak on může hřát. On může hřát až do té fáze, že se může přehřát a může zkratovat. Takže dobrý je mít střídač na otevřeném místě, nebo minimálně to ošetřit nějakou ventilací, nějakým pasivním nebo aktivním chlazením a hlavně předcházet tomu to předimenzovat. Každý střídač má tabulkový zátěže, který by se neměly překračovat kvůli nějaký životnosti toho střídače. Napadá mě teďka vlastně de facto, když mám třeba sklep nebo nějakou technickou místnost, garáž, tak to jsou, neříkám, že nejčastější, ale lidi o tom hodně uvažují. Že? To jsou za mě nejčastější. Jsou to nejčastější. Ano. Samozřejmě, když to dáváme do sklepa, tak si musíme dát pozor na vlhkost. Ten střídač jako takový má IP65, ale ne úplně tak ty spoje. Jo, ty konektory. Takže když to dávám někam do sklepa, tak je potřeba opravdu dbát na to, ať tam není ta vlhkost a hlavně ať to je větraný, ten sklep. Nejlepší jsou fakt garáže, protože garáž je velká, prostorná a tam se ta teplota úplně nedrží a zbytečně nezahřívá ten střídač. Ještě mi napadá jedna taková čerstvá zkušenost, kdy mě jedna paní říkala, že to mají na chalupě a kdy odjíždí třeba, oni to normálně vypnou a dokonce, když je třeba jako nějaká tuší zima, tak oni to zakrývají. To znamená, že ty baterky normálně to zakrývají něčím, aby to vlastně de facto by nějak nenamrzalo nebo aby to drželo nějakou teplotu. A potom mě překvapilo, když tam přijedou, tak to normálně nahodí zase prostě, aby to trošku nabili. To takhle jako se nevybíjí a nespotřebovává jak daleko víc. Je to samozřejmě čím studenější baterka, tak tím horší nabíjení té baterky. Takže řekněme, že dodavatel jasně říká, že baterka je od 0 do 50 stupňů. Ale na té spodní hranici, na té nule, je řekněme dobíjení z 20 A třeba skrouhle na 3. Jo, takže ten střídač dokáže nabít baterku v těch nepříznivých podmínkách pouze 3 A a trvá to hrozně dlouho a někdy se za ten den ani nenabije, protože tady se jedná o studené podnebí, takže o zimu a těch zimních měsících nejsou dlouhé dny na to, aby se ta baterka nabila.
A napadá mě teďka ještě k tomu servisu, ten střídač by se měl servisovat jak často třeba? No ideálně jednou ročně. Jednou ročně, aby se na to Periodicky. přijel někdo podívat, odborník a tak dále. Klasika. A jak fungují baterky v kontextu s fotovoltaikou? A proč jsou důležité? Protože máme vlastně de facto i možnosti bezbateriových a tak, že? Přesně tak. Hybridní střídače nějakým způsobem i můžou fungovat bezbateriově, ale já přikládám největší důraz na baterii a to je ten, že jakmile zapadne slunce a vypadne nám shodou okolností při bouřce nebo o nějaké odstávce baterie, tak pokud my nemáme ten hybridní střídač s bateriemi, tak nám nefunguje backup. Takže backup rovná se baterie. Backup je záložní zdroj a pokud nám vypadne v noci energie a my to máme vlastně, řekneme, nainstalovanou na full backup a máme tam automatické přepínání, tak vlastně ten střídač najede ten záložní zdroj, bez toho, aniž bychom to mohli poznat. Mám rozumět tomu, že když mám full backup, tak mám zálohovaný celý barák a všechny spotřebiče. Komplet? Komplet celý dům. Takže prostě od dálkového ovládání, vrát, garáže, I po světlo v ledničce. Všechno, až po světlo v ledničce. Celá elektroinstalace je vlastně schovaná i kdyby pod tím záložním zdrojem. Jsou tu samozřejmě jisté nevýhody, které, kdyby se jich měl zmiňovat, tak jsme tady půl dne, takže to klidně nechám potom na druhé kolo. Ale za mě je full backup nejefektivnější, ale samozřejmě nese jisté problémy. Ale pokud my máme střídač bezbateriový, tak zapadne slunce, střídač se vypíná, protože střídač potřebuje 3 typy napájení. Bateriové, fotovoltaických panelů a z gridu, takže ze sítě. Pokud mu vezmu síť a pokud mu vezmu baterky, tak on funguje pouze na fotovoltaiku. A to znamená přes den. Od rána do večera, jakmile zapadne sluníčko, tak střídaček kdyby buď se vypne, anebo usne. A zase na ráno, když si sluníčko, tak zase startuje to běžný kolo. Takže baterie jsou důležité k tomu, že přes noc z nich můžu čerpat dům, po případě, že nemusím brát z distribuce, ale jak kdyby zásobuju s tím elektroinstalaci doma a hlavně při výpadku mě ten výpadek, ten backup funguje pouze s baterkami. Teď mě napadá, akorát když mám ty baterky nabitý a třeba jsem pryč, že měsíc, 2 měsíce jsem pryč, tak si říkám, jestli se vlastně de facto třeba z těch baterií vůbec může ztrácet jakoby ta nabitá energie. Samozřejmě ano, ale je tam úplně minimální pokles. Když baterie stojí, když řekneme, že nabijeme baterie na 100%, odpojíme, vypneme, postavíme, tak samozřejmě je tam lineární úbyt, ale je to absolutně zanedbatelná hodnota. To je super. A když bych se měl zeptat na různé typy baterií používaných pro skladování energie a jejich výhody a nevýhody, tak co bys tomu řekl? Tak samozřejmě jsou tu rekové úložiště, to máte vlastně spoustu bateriových článků, které jsou propojeny pouze kabeláží a jsou třeba nastrkány do reku, do takové bedny, tak je to dobrý, zabírá to teda spoustu místa, ale mám to vlastně v jedné bedně a do těchto systémů se dá třeba hasicí zařízení. Jo, pro nějakou bezpečnost, protože tam je spousta místa, tak se tam dá patrona a jakmile se tam zvýší nějaká teplota, na kterou reaguje patrona, tak vám to nějakým způsobem může uhasit třeba práškem. Jo, pak je tady vlastně tower provedení a to, že ty monobloky skládáme kdyby do věže a osadíme řídící jednotkou, to je podle mě takový neefektivnější, protože to zabírá nejméně místa. A pak to máme vlastně baterie, které jsou třeba povýšení na zeď, mají v kapacitu kolem 5, něco mezi 5-6 kW, ale je jich víc a zabírají více místa. To taky něco váží, ale taková baterka, ne? Určitě se bavíme o desítkách kilo plus. Kolem, když mám třeba u jedné nejmenované značky, mám 2 baterky o velikosti necelých 12 kW, tak ty baterky dohromady mají 150 kg. Takže jak bych chtěl ušetřit místo někde prostě v garáži, tak místo toho, abych to měl na zemi, tak to můžu hodit na zeď, vedle třeba svého střídače. Ano, ale samozřejmě to zase musí splňovat nějaké normy a ta baterie váží, řekněme, 80 kg, že je to master a je pověšená. Představte si, že půjdete okolo, ona se zrovna utrhne. No právě. Jo, takže to může být nebezpečný v rámci třeba malých dětí a tak dále. Musí to splňovat určitě nějaké bezpečnostní kritéria. A ještě mi k těm baterkám napadá jedna věc a to je, když mám vlastně de facto garáž nebo mám, respektive spíš ten sklep, ty baterky bývají na tom betonu, prostě na té zemi, anebo se to dává na nějaký podstavec skrz ten chlátek do té země. Když je to tower v provedení, tak vlastně to má podstavec, který má nožičky a který stojí automaticky na tom betonu a já na to skládám ty bloky. Pak je ten rack a ten rack je většinou jak kdyby někde vložený v nějaké polici nebo něco takového, nebo může být přivrtaný na zeď. A pak jsou tu vlastně ty vícečlánkové baterie, které jsou pověšeny na konzolích.
Většinou se to, může to stát na zemi, tak vlastně nařízení říká, že to musí být zabezpečeno vůči převrácení, protože ta baterka se převrátila a ta druhá stála, tak se může utrhnout kabeláže, může vzniknout jiskra, může to poničit tu technologii, ale většinou se to věsí na tu zeď do úrovně třeba 15 cm nad zem, kvůli tomu, že se pod tím dá třeba uklízet, nebo kdyby předešlo se tomu, kdyby tam praskl nějaký vodovodní zdroj nebo něco takového. Perfektní, dokonce mě napadá k tomu, že já si sice můžu dát určitý počet jakoby, nebo velikost té baterie, že v rámci toho, jako si pořizuju velikost té fotovoltaiky a velikost toho střídače, ale oproti střídači, který může být třeba 10 kW, tak ty baterky vlastně fakt můžu ještě nadimenzovat, můžu je doplňovat, ne? Nebo ne? Každý střídač má jasně dané, kolik anebo jakou kapacitu baterií zvládne. Jo, samozřejmě, když řekněme, že budu mít 10 kW elektrárnu, 10 kW střídač, tady na něm můžu pověsit třeba až 20 kWh bateriek. Samozřejmě je tu i možnost, že mám 30 kW střídač, mám k tomu speciální zařízení, který dokáže zpracovávat více článkových baterií a můžu jich tam mít třeba až 8 o 5 kW, takže řekněme nějakých 45 kWh. Ale už si k tomu musím dokupit zvláštní technologii. Takže to už bych mohl i zásobovat sousedů, prostě se Tak, a jaký je životní cyklus těch baterií ve fotovoltaických? Tady se vlastně jedná o nabíjecí cyklus a většinou je to od 6 do 8 tisíc cyklů. Většinou ty dodavatelé na to dávají 5 až 10 letou záruku. Jo? A mám možnost toto někde jako evidovat, třeba kolik cyklů už proběhlo doma někde na tom střídači, nebo nevím. Není to tak efektivní. Prostě není to tak efektivní. A ekonomický jakoby přínos těch baterií v té domácí fotovoltaické elektrárně? Já když to řeknu úplně laicky, tak když v 8 hodin se mě opře sluníčko do elektrárny, tak většinou kolem 12 hodin jsem schopen nabít těch 11-12 kWh baterek. Po nabití baterií potom máme vlastně možnost využívat ty přetoky, jak se nám vlastně bude chtít. A až zapadne sluníčko a máme třeba spotřebu domácnosti, řekněme třeba tom teplném čerpadle, ty baterie, které jsou přes den nabitý tím sluncem, tak nám dopomáhají uspokojit spotřebu té domácnosti. Řekněme, když mám 17 kWh baterií, mám tam nějakou ochranu před podbitím, tak máme nějakých, řekněme, 15 kWh energie. Když mám teplné čerpadlo, který mě spotřebuje 3 kWh za hodinu, tak mám 5 hodin provozu pouze na ty baterie, což si myslím, že je velice ekonomické. Skvělý. Jednak a druhá vlastně de facto, když se nad tím tak zamýšlím, tak ono není špatný vlastně de facto mít ty baterky doma, protože je to výborný záložní zdroj. K tomu, že když vypadne ta energie, což jako v dnešní době, kdy máme počasí jednou nádherně a večer zase neřmí, a padají nám stromy, vypadává elektrika, tak se to může určitě hodit. Takže já bych ti chtěl poděkovat za tvůj čas. Bylo to pro mě teda velice obohacující. A dámy a pánové, děkujeme vám za pozornost. Jsme rádi, že jsme vám mohli zdarma předat tyhle hodnotné informace formou tohoto podcastu firmy Karma Power. Děkuji tady Filipovi, technikovi, že nám věnoval samozřejmě tenhle čas pro to, aby jsme vás mohli obohatit o tyhle informace. Jestli tyhle informace vám stačily na základě toho, abyste si to sami namontovali své pomoci, tak vám v tomhle ohledu gratulujeme. V případě, že byste ale chtěli minimalizovat rizika výbuchu na své domácnosti nebo své nemovitosti, tak nás můžete kontaktovat a kontakty najdete kolem tohohle videa. My se budeme těšit na potenciální spolupráci a vy nám věnujte dál pozornost, protože samozřejmě tady budeme s vámi. Takže když budete chtít, a my budeme určitě chtít, vám předávat další informace a můžeme jít i více do hloubky. Takže Karma Power, let's go. Děkuji, mějte se, ahoj. Tome, čau, děkuji za pozvání. Díky, Filo.